Není úplně běžné, aby se média v této těžké koronavirové době přímo zapojila do pomoci těm, kteří to nutně potřebují. Mezi ně nepochybně patří zdravotní sestry a lékaři. Právě ti v současné době stojí v první linii. Televize V1 a magazín Salonky ale nepřinášejí jen pravidelné zpravodajství, také podávají pomocnou ruku. Ve středu odpoledne jsme se vydali na plicní kliniku Fakultní nemocnice Hradec Králové, kde jsme pomohli zdravotnickému personálu. Přivezli jsme zdejším sestřičkám a doktorům 30 burgerů od Chili Tata restaurantu. Nebránil jsem se tomu, byl jsem hodně pro, protože rád podporuji místní věci. Na místo jsme také dovezli zásoby vod a limonád. V tomto období cítíme potřebu se spojovat, nikoliv rozdělovat. Tak já bych primárně chtěla hrozně moc poděkovat za tenhle dárek a musím tady upřímně říct, že je to poměrně výjimka. Mě mrzí, že někteří lidi se k tomu stavějí dosti negativně, protože ta situace je opravdu teďka hodně těžká. Chodíme domů unavený, doma máme další směnu, jsme matky, manželky, partnerky, takže je to náročný. Další rozvoz, tentokrát ve spolupráci s Pizza Colosseum a náchodským primátorem, uskutečníme tento pátek. Patrik Jandejsek, Televize V1.